rimani e riempi molto. Jde na to nemůžu zastavit. No má ta destička neodřeba vůbec ten kotouč. No, já to stejně jsem měl, stejný problém. Ale ty Fotku. Z hokejbalu. Láďa Šimo. No. No tak máme. Jo, jo, jo. Thank you.
v té kači udělat. Normální, to spojí skutečně takový vývod, dám si do toho stůležitou, protože na půl.